Kamo, proč jsem padá 6 lidí? Prohráváš hru a vyhrávám, vole. Na, na, na. V tomhle house je tapek. Naproti nám jsou tapce. Já se jsem snipe dozad, tak končím. A nechceš už skončit? Fortnite kariéra. Fortnite kariéra ukončená, takže. Já jsem vlastně ale semipro, nebo jak jsme to minule hledali, ne? Nebo profesionál, ne? Něco takovýho. Já seš na profi. Dobrý, mám všechno, a ti teď si myslím, že už pušují. Ne, pušují u mě, pušují u mě, pušují u mě, vole. Do, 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 do. Čeluj, čeluj, do, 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 do. Dobrý, mám ho. Dobrý. On má prostě taku, piča, ale ten tam byl. Ne, ty já prostě nešejkneš. Já ti mrdám šik, chápeš? Už, ještě, už je tady, už je tady, už je tady. Tam, na schodek, na schodek, na schodek. Editni to. Dostal 20, máš jezi. Jde ven. On má matra. Dostal snipe, dostal snipe. Jo, dostal, no. To oh, jaký God prefire. Já jsem měl God prefire letět. NESEŠEM! Dík mi, ale tady slyšíme nic my. Oh! Nahy do mě! Oba dva u mě, oba dva u mě! Nice! On měl zlatý skar, ježiš! Tak píče. Oni už jsou úplně dole. Zkus to podebat i tak, bacha dropuje, bacha! On je u mě už. Já vidím, no. Jeden je krekleč. Kamu ty ho prostě vyžereš, ty vole. Oba dead. Ten druhý měl 20. Aha, tak nebyly oba dead. Bacha, jo, je tam ještě jeden tým nečekaně. Kde je, vole? Tady na kopci. Ty prostě vyžereš všechno, kámo. Ty zase na kryso a prostě odvážíš říct, že jsi dobrý, vole, prostě. Já jsem nejlepší v téhle hře. No. Kamo, oni utík? OK. Nice, prostě utíkaj dál. Můžeš mě říct, proč jako bounce padou pryč. Vy ale tam proč sem? Hele, nenechám utíct. Takový nule. Plavou prostě, tady u mě. No už vím, proč utíkaj asi. Nedej mi! Uf, ty kokot. Já se ho přitáhnu. Však to bylo jak dobrý hráči. Jako na close už? Je, no, no v podstatě jo. Já vidím už. Ty vole, to prostě proletí mezi hlavama. Sedmdesát dostala, tak... No, mě spadá asi další tým. No to je její kámoš. Víš, to, co jsem si dal? Oni jsou ožralí, Violeta, ale jde další tým, jo? Já vím. Samozřejmě, že sprayujou mě prostě. Kámo, zajebalo vám, halo. Och jo. Prostě mu chtěla headshot snipe, ježišmarja. On má dragon, co to dělá? Ne, z ní bacha. Já tady ti pod namaslu totálně ožrali, ti neví co dělají. Nahit, nahit. Zajebal se? Nice. Tady se staví další, tady se staví. U mě je ten kámo, že jo. Čekaj, musta. Oni mají high, ale dostali, dostali, dostali za 70. Jo? To já ten high vezmu, vole, zase. Čekej, boosta. Tak jo, můžeš okejmovat? No, pojď teď. Za nami 66. Dead, jeden. Vystřel, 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 jo, jo, jo. On je dead. Potřebuješ nějaký helpy? Ne. OK. Stačí říct, bro. Nic nemá. O, podkopávaj to, podkopávaj to!
Jo, ty běž dolů, jestli můžeš. Jdu, jdu, jdu. Nic nevidím, rozsvítila se mi hra. Pušou mě do boxu, jo, pušou mě do boxu. Kde ty seš, kurva? Dole. Já mám rozsvícenou hru, nic nevidím. Pušou mě dva, pomoc. A! Já jsem dada se. Dobrý, utekl jsem. Kde jsi, Gusta? Nahoře, nahoře, healu se. Já nic nevidím, proč to svítí do píči. Ty jsi jenom měl? Já tady máš ještě iPhone 9, vole. Nepotřebuji mít. Ne, čekej. Tak, vejs. Aha, on by se, já se stejně musím dát to bydě, že aha. Mám dva volný sloty teďka. Dobrý, už jsem už to kleslo. Ta brightness je byla. Jak jsem byl na tom HI booste, tak tam byl někdo ještě u mě, vole. Já potřebuji ten loot, jich. Pospadl jsem dolů. My mám nějaký matra. Tady jsou splashe, vem to. A pojď pušnout ty pod nama, ti zase hrajou World Cup, kámo, nebo já nevím, co dělaj. Můžeme jít pušnout tady tyhle, co byly pod nama? Jo. Nevím, kde jsou, ale. Nevím. Lezl nahoru. Ježiš, to jako nebalení hater. O! Oh! On je prošel stěnu, já jsem dead. Musíte, kde seš, ale? No, on je prošel stěnou, já jsem nic neměl. Mě prošel stěnou, čem na moje hápka. Rysuj mě, rysuj mě, rysuj mě, rysuj mě. No, zkusím to. Ne, už jsem. On má... Tě nezabij. Já jsem v kůně. Okay, tak chill, zkus chillovat. Já nemám hápka, ale... Ne, jde ke mně, jde ke mně, jde ke mně, jde ke mně. Zabij mě. Já nemůžu. Kamo, ale prostě čím jak křípnu prostě. Ty piča. Dobrý, já tě zvednu, čiluj. Sorry, on mě proběhl si, no, já jsem nemohl. Já jsem to držel a proběhl mě si, no. Kolo se, musíš jít. Tak GG, no. No, jdu odspět. Jako mám, ale myslíš, že mě nechá, jo? Kamo, vole, David, bez duchu můžeš chodit s tím, vole. Aha. No, oni mě pušou prostě. Nemůžu zaboxovat. Dobrý, jasno. Dobrý, drž píče, jde to jak musím. Tak jsem dohrál, no. Ty vole, ne. Píčo, jas! Dělej, rychle musíš jí trasovat, vole. Jo, rysička, dělej, rysni tam. Máš 6 vteřin. Ta zóna bude brát jenom po jedním, vole, ještě. Nebo po dvou už? Já nevím, kámo. To je docela god, no. On neví, jak se... A, tady jsou včely! Ty pičo, to byl jaký hráč. Retro, dáváš comeback? Bo... Kámo, nezbíral on včely, vole, by se toho, aby vystoupil. To, tady je neviditelná stěna. To to vidím, mám brick. Dobrý, pojď. Na tom Marku jsou tak dva týmy. Jo, už tam jdem. V tom bricku je bacha vlevo, možná někdo, jo, jo, už jde. Tamhle nahoře ještě jsou týpci. A za nama. Pojď tam. Kamo, proč každý dipuje jenom, kurva? Kamo, vyhle, tak kdyby střílel jeden, mávajt. A popl se miníčko. No, co uděláš tady ty kokota? Tak mě hádat. Jo, bude si myslet, že je v krátil, samozřejmě. Kamo. Ale tak to by zajebalo kamaráda, ale hodně na palici, že? Mrtko zasrano. Kamu, co to je za tejpka, ty koko, tak to hraje. Dobrý, snipí mě od mostu a na tom kopci. Pojď dolů, vole. Jo. Tady, jo, ty co? Jo, tam se mnou. Jdem tam. Dobre. Já na ně bounce padnu rovnou z vrchu asi. Já bounce padnu.
Tady ty. Počkej, ty seš vola. Tady. A jsem fajtit s někým. Pacha na ty kouny, kámo. Tam vzadu? Bude ti krankovat, no nekrankovat. Tady vzadu jsou vy, ale tak. Minus 86. Okay, počkej, healil se. U mě je totální free kill. Je cracklaj, mám 90. Dobrý, dobrý, aj mám. Čet 4, pod náma jsou... Tečkovi jsem dal 86, jo, minus. Jo, a last door je tam, no, jak jsme fightili. Kde jsou? Tady nula. Tady u mě byla. Já vidím. Dostal white, nice. Duo je tam, jak jsme fightili, pak? Ne, tak už tam není zóna, tak kde jsou? Já tam, jak jsme fightili, taky. Tam v tom dřevu jsou, dole. 30. Ty byla tam, jsou jak na... Ty. Jo, stojí, ne. Počkej, zóna je na druhou stranu, ale. To je jedno. Aha, není vlastně, to už jede. Třeba se sam. Na hit, máš. Můžeš mě říct, že mohl oba zabít a máš to na 100. Tady je last. To je ten, koho si knockl. Pickaxe nám, ha? Mám oba svý... Ne, kurva. Ty vole, on se mnou rechto. No, dostal tak 30 od zóny, podle mě. No, jaký je tvůj plán teď, no? No, jako mě zajímá. Ježiš, on bude buildfightit prostě, dohajil mi to. Aha, nebo. Podkovo! No, pickaxe. Podkopávám. Pod sem! Ne. Má 22. Kurva, kamu kdyby ho pickaxe, abych se pochcel. Ze mě nemá bounce pady. Ještě něco nemá. Aaaa.